Cože? On tam fakt vlezl, jo. Co si děláš? Dívej, to je nejvíc hustý, tam mám tu kašlu, víš co? Ty kro. Tak to je už, no hele vonsek. Jak bude vylízat, vole, ho kudnej. Jak mu to chci na hlavu, ne? Sám to viděl z toho. Jo, umej si hlavu, ty nebyla. Ne, on pak bude stříkat sem. Co je to, vole, prosím, vole, tyška. Jseš mokrej, vole. Bude z ruce drobák. Já bych se potom hlavou ne. Tam bylo více úplně sva. Ty to vím, jak se to tady úplně čistí. Tady úplně bod česlo a tady tak čtyři. Dívej, už se na tebe jdou podívat, vo. Tady auta, ten tady loží. Kdyby přijeli banga, vo. Tady z okna si tě hned potí, ho. Vole, pičo, kolik jich máš? Pičo! Tak to bude dobrý, vole. Kací, to už bude nejvíc, hej, to už bude nejvíc dlouhý. Že jo, to už má tak dvě minuty, vole. 2:21. Ale v Bonsku dáme ti jeden zůstal, vole. Celou dobu, co tam je, prostě. Pojď, pán. Luka.